Zdravím vás, přátelé. Energie s námi. A dnes je 7. dubna 2023 a máme výšlap. A jde nás 17, myslím, že nás jde. Z Čachrova na Podjezerní horu. Vám ukážu, kde to vlastně ta jezerní hora je. To je tato lisinka. Ta vlevo, tak no, jako vedle toho vysokého stromu. Tady už potom dál vlevo máme Javor, malý a velký Javor, kam se jezdí také lyžovat. A já se teď nacházím směrem k pancíři od můstku, asi tak zhruba kilometr. A tady se po vykácení otevřel tenhle nádherný výhled. Takže tohle je ta naše slavná jezerní hora vedle toho stromečku. A oni nás tam bohužel už teď nepouští, my jsme tam předtím chodili na černo. Teď je pokuta zhruba 5 000 korun. A pokusím se vyjednat, že by nás tam vzali, ale vidím, že ty stromy už jsou asi odklizený. Takže už bychom se tam tady pod tím dole byly popadaný stromy. To už vypadá docela čistě, takže to vypadá, že bychom se mohli na podzim tam s těmi, kdo budou chtít, že bych domluvil jednoho, že by šel s námi z těch ochranářů. Možná to budou chtít zaplatit, to se nic nedá dělat. A že bychom šli až na tu jezerní horu, protože je to nádherný. Tam odsaď ten výhled, tadyhle potom je vlastně jakoby už nad Černým jezerem ta stěna. Nad Čertovou moc nevidíme, to je spíš takhle dolů pod Javorem. Takže tímhletím způsobem takhle nějak, přátelé, to vypadá. A tenhle pochod vlastně máme proto, že chceme očistit vodstvo, co se týče, je tady jezerní potok, který teče do Svarožny a pak teče do Německa hned v Bavorské Rudě a dál teče do Deggendorfu v podobě Regenu, bílého Regenu, a tam se vlévá do Dunaje. No a Dunaj přes Vídeň, přes Budapešť a tak dále, až dojde až k Černému moři a tam se vleje do Černého moře. No a Černé moře má na severu Krym a tam jsou různé nepokoje, o kterých víte. A teď si vemte, že ti pochodující si tady naberou z potůčku pramenu Úhlavy si naberou vodu. My ji pod jezerní horou ozdravíme, očistíme, připravíme na tu dalekou pouť tím Dunajem až do toho Černého moře. A každý z nás si pak vyleje tu vodu do toho Čertovo jezera, což je zhruba někde tady pod Javorem. Takže do toho to vylejem. A ta voda ozdravená vyčistí Čertovo jezero a vše, kde bude téct, bude čistit a bude putovat a zhruba do 2 měsíců by se měla dostat přes tím tokem Dunaje až do toho Černého moře. Tam se vleje, nainfikuje tou láskou těch lidí, co nesou tu vodu a tou očistou a tím světlem další a další kapky toho Černého moře. A až si nějaký voják bude mít ruku, nebo hlavu, nebo pusu v Černém moři, tak vlastně mu přijde myšlenka, že už nechce vlastně bojovat, že nechce prolejvat krev a začne se mu měnit myšlení. A všichni, co se takhle infikujou tímhletím, tou čistou láskou a tím vzájemným porozuměním, se vlastně vysvobodí, že složí zbraně, takže uvidíme, co se bude dít na prázdninách, přátelé, a kolik lidí se vlastně koupe v Černém moři z těch, kteří potřebují pomoci. Takže držte nám palce, posílejte nám spoustu síly a příště můžete jít s námi. Třeba budeme ozdravovat zase tu druhou stranu, že tu vodu ozdravenou vylejeme na druhou stranu, která teče zase nahoru do Severního moře v podobě Labe. A tak to je. Ať se vám daří. Mějte se krásně.